Lety, takzvané Béčkero 1600. Martin Černý, Jaroslav Krajča, čtvrté místo absolutně a poháry by tam měly být za druhé místo v rámci třídy E6. Tak, startující pod rally klubem Paseky, dívám se, odstup od bronzové příčky 34 sekund a 20 sekund penalizace, časová kontrola nebo retarder. Tak, přidává nám na dešti, ale ještě tady máme pořád nějakých 10 posádek České republiky historických vozidel.